Na základě úspěšného účinkování v celostátních přehlídkách dětských folklorních souborů a na festivalech získal Kyjovánek, který už procestoval řadu států, jedinečnou nabídku reprezentovat město i Českou republiku opět v zahraničí. Chtěl jsem to dopřát těm dětskám. Vlastně tady ta starší skupina jsou věkově už co dětského národopisného souboru a co do dětských festivalů už jsou na horní hranici. Takže jako zakončení té jejich dětské kariéry jsem jim chtěl dopřát takovou akci. Asi to byl ten motiv. Do Tajvanu se počátkem července vydá 21 dětí ve věku od 10 do 17 let a pojede také muzika. Nikdo z nás v rámci zastupitelstva nemáhal ani chviličku, aby jsme dětem pomohli vzlétnout a takto je dokázali odměnit za těch x desítek set hodin, které věnují národopisu, věnují prezentaci Kyjova za jeho branami, reprezentují nejenom region, ale i Českou republiku a dneska nejenom na úrovni evropské, ale můžeme říct světové. To je něco unikátního. Kyjovánek na festivalu pobude téměř celý měsíc. Kromě samotných vystoupení na účastníky čeká zajímavý program i ve volném čase. Tak my se těšíme, bavíme se o tom, jako těšíme se na moře, určitě na ty lidi, protože to bude nějak určitě jiné než u nás. Trénujeme některé nové pásma, ale asi spíš upravujeme trochu ty starší. Peklo, peklo, pepíško! No tak, těšíme se, až poznáme tu zemi, jako ty Tajvance a jak jim ukážeme, prostě co umíme zatančit a různé ty pásma a co vlastně u nás je tak běžné, ty tance. V minulosti už na Tajvanu vystupoval Hradišťánek z Uherského Hradiště a Ostravička z Frýdku Místku. Jako v český folklor, to je pro mě umění. Vidím to jako umění. Mezinárodní dětský folklorní festival se v Tajvanu poprvé uskutečnil v roce 1996. Na konci minulého století vznikl z iniciativy italského katolického kněze, který působil mezi tamními domorodci a založení festivalu inicioval.